Martine, přemýšlím, co bych s tebou dělala, s panem Martinem jsem tančila, s tebou bych si možná mohla dát nějaký song, ale nemáme nic zacvičenýho. Ty jsi prostě jako svatá, jako... Vždycky ses mi líbil. Já vím, že... Já vím, že ty nemáš rád, když se o tobě mluví tímto vlastně... Jo, že o té vizáži prostě nechceš mluvit, protože ty jsi hlavně muzikant, jsi vysokoškolák, zkrátka, jsi inťouš? Jsi intelektuál? Nebo ne? Já už jsem takový hlavně stárnoucí Celadon, Gabino, takže já už jsem spíš rád, že si ten den vždycky odfuním, než že bych se dopouštěl nějakých významných excesů, takže nevím, co by si se mnou dělala. Přátelé, tak jestli takhle vypadá stárnoucí Celadon, tak nevím, jak bych se nazvala já. Nebudeme to rozebírat. Počkej, Martine, co tady ještě máme? Jo, na Slavíkovi, taky jsi byl. Tam si přeskočil ze skoka na roku, potom na 3. ve zpěváku roku. Máš to za sebou hodně, ale já bych vám možná ráda řekla, že protože my se tak trošku známe, protože jsem Martina párkrát uváděla a já bych to chtěla tady uvést na pravou míru, že Martin je sice takovým jako lamačem dívčí srdcí, nicméně, pozor, víc než přes svoji vizáž, tak to přes muziku. Martine, dokážeš to? To bylo o tobě krásné, Gábino, že jsi to takhle hezky řekla. Dobře, co dáš? Tak já jsem byl produkcí požádán o to, abych zaspíval 2 svoje nejznámější písničky, tak já mám pocit, že 2 se zatouvaly i kam si do těch eterových vln, takže, což znamená tedy, že byly i v rádiu, takže to bude samozřejmě Ráno v ulicích a Selaví. Jsou na tanec? Já nevím, ale asi jo, každá písnička je na tanec, pokud ten dotyčný má tu ochotu se podřídit tomu rytmu. Takže přátelé, tančete. Martin Maxa! Děkuji. Takže dámy a pánové, jak vidíte, bude to hodně komorní. Veškerá moje kapela se mi smrskla v tuto chvíli pouze na tento jediný nástroj, který mi takto visí tady na krku, ale už jsem zasunul, takže můžeme tady myslím si. Krásný, ta čeština je úžasná. Takže Ráno v ulicích, dámy a pánové, fakt nevím, proč jsem tu písničku napsal, nejspíš jsem se ocitl někdy ráno v ulicích a tam jsem kápnul na tu inspiraci, ale z té písničky lze jednoduše vyčíst, že jsem asi nešel nikam do práce, spíše jsem se od někud vracel a má slovní zásoba už byla takto omezená, že jsem se zmohl jenom na takovou jednoduchou říkanku. Už zase mám svůj obvyklý den, už zase mám svý nezvaný hosty, postývám svý černý myšlenky, nemám zdání. Kdo je sem zval před sebou sám, nikdo nezdrhne, to já znám. Nejlíp sám asi nezbývá, než to tak vzít, marně se skrývám. Nejdem říct, jej se fajn, máš to si chtěla, s čím já už víc nic nenadělám, jenže mám strach, že se mi ztratíš, ty mi scházíš, čím dál tím víc asi mi scházíš, a chci ti říct, kdo se je vítr pozná, jak z vykřicí, protančí poslední pár svých převíců, až se nad ránem ocitne v ulicích sám. Úplně sám, úplně sám. Už zase mám svůj obvyklý den, už zase mám svý nezvaný hosty, postývám svý černý myšlenky, nemám zdání. Kdo je sem zval před sebou sám, nikdo nestrhne, to já znám. Nejlíp sám asi nezbývá, a než to tak vzít, marně se skrývám. Nejdem říct, měj se fajn,
máš, co si chtěla s tím, já už víc nic nedělám, jenže mám strach, že se mi ztratíš, ty mi scházíš, čím dál tím víc asi mi scházíš, pak chci ti říct, kdo se ví, kdo pozná, jak z vykřicí protačí poslední pár svých střevíců, až se nad ránem ocitne v ulici sám, úplně sám, sám, úplně sám. Dřív než mě spálíš pomalým plamenem, přemýšlej, zdáli jen má, je to vina, pak po mně lásko, hoď klidně kamenem, máš na to svý právo, já rád, nastal jen tvá.